Dobrý den, přátelé. Ahoj. A jdeme na další expedici. A tentokrát je do Těrlicka. Tak, přátelé, už jsme v Havířově. No a čekáme na autobus do Těrlicka. Tak, přátelé, už jsme v Těrlicku. Ale na hotel můžeme až za hodinku, takže zatím si zajdeme něco koupit, nějaké pití, jídlo. No a potom se odebereme na hotel. To znamená, že na hotel můžete od 16 hodin. A teď jsou 3. Tak, přátelé, koupili jsme si osvěžení, no a teď budeme čekat, protože ještě máme čas, než budeme moct jít na ubytování. No a Michalce jsem tady koupil ještě na hotel takovou malou hru. Takhle zmačknete, tady máte takové špejle a musíte se trefit. Tak a v Jaškovské krčmě dneska spíme. Takže tudy jsme vstoupili do pokoje. Máme tady skříně. Tady máme dokonce křeslo hned. To potom zkontrolujeme, protože už tady vidím nějaký flek. Tady máme záchod oddělený, což je dobré, ale opět je v luftě, což je chyba. Tady je koupelka se sprchovacím koutem. Umyvadlo, já. A tady máme takový obývák. Tam je balkon a ten se půjdeme podívat potom. No a tady budeme spát. Hezký odsunovací dveře. Opět skříň. No a postel. No a teď se půjdeme podívat na ten balkon. Máme tu posezení. Tak, jak se ti líbí pokoj, Michalko? Tak jde vidět, že tento hotel nebo pokoj už něco zažil, ale nejvíce mi asi líbí ten balkon a ten výhled na to jezero. No a později zkontrolujeme ještě... Flíčky, jestli nějaké najdeme. Flíčky, no. Jinak je to hotel, který má 3 hvězdy, takže uvidíme. No, platil jsem tady 1700. Na jednu noc. Se snídaní. Takže uvidíme, no zatím mě osobně se tady líbí. A to jsem rád, protože tady chci do budoucna ještě znovu ho navštívit, protože na Těrlicku toho tady mám strašně hodně k natáčení a jako za dnešek to určitě nestihnu. Co se týče recepční nebo marmanky, nevím, kdo to byl, tak chování mají zatím super a určitě večer vyzkoušíme, jak tady aj vaří, protože si zajdeme na večeři. Jo, je to tady zatím super. No a jen co jsme přišli, tak jsem si tady udělal radost a koupil jsem si tady knihu pověsti. Takže jdu studovat. Tak lidi, a teď vám musím ukázat něco perfektního. Michalka tady šla a zkoušela tu lampu zapnout. A dívejte se, jenom se dotknu. A zase se dotknu kdekoliv a ona zhasne a rožne se.
Jen jsem zvědav, až se jednou dotknu a zatřepe to se mnou. Takže kontrolujeme UVčkem. Ale tady na posteli nic není. A tady jsme to už taky kontrolovali a nic jsme nenašli. Takže je to tady fakt čisté. No teď jsme na chodbě, kde je to křeslo. Ale nic tady není. No takže pokoj se zdá být i takto čistý, takže to je super. No a Michalka je na balkoně, teď jdu za ní. A je to tady fakt super. Tak přátelé, no a teď si tady na balkoně děláme takovou menší pauzu. No a potom půjdu se podívat, něco natočím. Já hlavně potřebuji spíš jít natáčet na druhý břeh. Ale to budu muset někdy jindy, protože dneska už bychom to nestihli. No a zítra jedeme zpátky. Takže jak jsem řekl, dnes to tady jdu spíš tak omrknout. Hotel se mi líbí, takže tady se určitě příště ubytujeme. No a půjdu tady natáčet ve velkém. Tak přátelé, už jsme venku. No a já jdu natáčet. Tak a teď se nacházíme u zámečku, který vidíte za námi. A byl postaven před rokem 1800, a to hrabětem Janem Larišem Menichem. Tak a teď za námi vidíte sousoší svatého Jana Nepomuckého. A tato socha je dílem regionálního sochaře a pochází pravděpodobně z roku 1778. No a teď jdeme dále, pokusím se natočit zámek ještě z druhé strany. Protože tady zepředu to moc není tak dobré, tak uvidíme, jestli se mi to podaří zezadu. No tak chtěl jsem si to tady natočit z druhé strany, ale bohužel mi to zakázali. Nevím sice proč, ale co už. Tak procházíme se tady kolem stezky, kolem Těrlické přehrady. A jsou tady zajímavé věci. Jsou tady fotografie, jak dříve to tady vypadalo, když tady ještě přehrada nebyla. Jaké tady stály domy. Ale také, že tady byla vykonaná poprava. A to v roce 1942, a to na Františku Tellerovi. Tak a teď jsme tady u třech soch dřevěných a tyto tři sochy jsou dávní zbojníci z pověsti a jmenují se Trdlo, Jaško a Mnich. No a dříve nebo později si o nich povíme v pověstech. No přátelé, a teďka jdeme na večeři. Tak, už jsme si objednali a máme tady zatím, než se nám donese jídlo, krásný výhled na Těrlickou přehradu. Takže já jsem si dal znojemskou hovězí pečení s jasmínovou rýží a Michalka. Opět žebírka. Takže lidičky, dojedli jsme výbornou večeři, aspoň pro mě byla výborná. Ty žebírka byly luxusní, masičko z toho odpadalo samo, já jsem si tak pochutnala. Já jsem se bála si dát žebírka znova, protože nevím, jestli to bylo v Olomouci se mi zdá ty žebírka a to bylo tuhé, tak jsem se bála, ale šla jsem i přesto do toho a byly výborné. Stály 315 korun s chlebičkem rozpečeným, ze vším všudy a jo, stály za to. A moje znojemská hovězí pečeně s jasmínovou rýží byla taky výborná. A jenom za 290. Opravdu jsme se dobře najedli. Takže aj s tím vařením tady vaří opravdu luxusně. No a teďka jsme tady na pláži.
Takže vám to tady trochu ukážu. No a tady krásná pláž, voda. Není důvod jezdit k moři, když to máme přímo v České republice a přímo tady ve Slezsku. No a tady je přímo takový altán, kde se dá opékat. Takže je to tady fakt jako super. Mně se tady líbí a určitě se tady za rok vrátím, abych tady natočil opravdu to, co všechno potřebuji. Tak přátelé, no a teď tady odpočíváme na lavičce a koukáme na vodu. Lidičky, tady je tak krásně. Jako já lituju normálně toho, že jsme se o tomhle místě dozvěděli tak pozdě. Fakt, vůbec jsme o tom nevěděli, aspoň ne já. No, ale aspoň tady příště budeme už jezdit. Když nebude teda kde jinam. Ale tady určitě ještě pojedeme, protože opravdu tady mám hodně natáčení. A zjistila jsem, že si tady můžete vybrat pokoj, můžete si tady vybrat apartmán, dokonce asi i chatku. Musím to ještě prostudovat, ale zdá se mi, že ano. Takže člověk si může aj vybrat to, co se mu líbí a to, co je volné. Fakt je to tady super. No, takže jsme poseděli u vody, no a jdeme na pokoj. No a tady toto je náš pokoj. Takže my už jsme na pokoji, zajdeme se ještě osprchovat, no a jdeme spát, takže zase zítra. Tak přátelé, je ráno, no a my míříme na snídani. Tak přátelé, a to je naše snídaně. Toto je moje. Tady máme nějaké buchtičky. No a od Michalky. No a další taková výhoda, že si můžeme sednout hezky ven a posnídat hezky na čerstvém vzduchu. Tak přátelé, no a už jsme zpátky na pokoji. Teď se musíme pobalit. Ještě tady nějakou chvíli ale zůstaneme, protože autobus nám jede až v 11 a tady můžeme zůstat až do 11, což je super. No a jak se ti tady líbilo, Michalko? Líbilo snídaně, co si pochutnala, stačila mi taková, jaká byla. A jak říkám, personál super, ať je to uklízečka, ať je to recepční, všechno prostě parádička. Jo, tady je to super a na 100% tady jedeme znovu. A s tím, že já budu potom už natáčet ve velkém. Tak přátelé, už jsme opustili hotel. No a míříme na zastávku. Tak a už jsme v Havířově. Tak přátelé, až jsme zpět v Orlové a tím končí expedice. Tak pokud se vám i tato krátká expedice líbila, nezapomeňte dát like,
a uvidíme se zase příště. Naschledanou, přátelé. Pa, pa.